Duka má za sebou nejúspěšnější sezónu v novodobé historii. Tým Vsetína se dokázal probojovat až do finálové série, ve které narazil na silný celek z Přerova. My vás nyní provedeme celou sezónou a připomeneme vám, jak se úspěch zrodil. Vsetínští hokejisté se začali plně připravovat na sezónu již v srpnu. V plánu měli několik přátelských utkání, kde si hráči chtěli dopilovat hru a připravit se na ligu. Přípravná utkání odehráli na výbornou. Utrpěli pouze jednu porážku z celkových 8 zápasů. Na Valašsko přišlo i několik nových posil, jako například Haloda, Štědrý, Nedbálek, Kolařík, Hrazdíra a další. Na Ostro se Vsetín poprvé představil v polovině září. Na úvod sezony přivítal soupeře z nedalekého Nového Jičína. Valaši svůj první zápas vyhráli, ale ne vždy to měli s tímto soupeřem jednoduché. Jičín je totiž kromě Přerova jediný tým, který dokázal zeleno-žluté dvakrát v sezóně porazit a jednou dokonce Vsetín zvítězil až na samostatné nájezdy. První kalich hořkosti si vsetínští hokejisté vypili třetí zápas, kde podlehli na domácím ledě se svým Sokem z Hodonína. Valaši se dlouho trápili při hře 5-5. Všechny góly, které dosud sázeli do soupeřových branek, padaly pouze v přesilovce. To se zlomilo v pátém zápase s Vítkem Jistkem, kdy konečně překonali soupeře při plném počtu hráčů na ledě. Pětinu základní části uzavřel Vsetín zápasy s Valašským Meziříčím a Přerovem. A utkání Vsetína s těmito dvěma dlouhodobými rivaly se chodilo na Lapač dívat v průměru 1900 lidí na každý zápas. Se svými okresními sousedy z Valašského Meziříčí má Vsetín nejlepší bilanci. Ani jednou nedokázali Bobři připravit zeleno-žluté o všechny body. Naopak s přerovskými Zubry to Vsetín už tak růžové neměl. Nedokázal nad Hanáky ani jednou v základní části zvítězit. Na podzim se Valachům celkově dařilo a drželi se na první pozici v tabulce. Dne 9. listopadu si Vsetín odpočinul od všedního hokeje a vrátil se o 20 let zpět. VHK uspořádal exibiční zápas jako vzpomínku na finálové utkání z roku 1995 mezi Vsetínem a Zlínem. Valaši tehdy získali svůj první ze 6 titulů. Vyprodaný Lapač viděl opět na ledě legendy jako Čechmánek, Srdínko, Okál, Štraub a mnoho dalších, což byla možná poslední možnost uvidět tyto pány spolu na jednom ledě. Obrovská euforie zavládla na obou stranách nesmiřitelných táborů. Houfný počet zlínských fandů, kteří po letech dorazili opět na Lapač, si připomněl, jaký byl náboj v derby mezi těmito Soky, což už Ševci nezažijí v dnešní době s žádným soupeřem. I přes nesmírnou rivalitu oba tábory doufají, že se někdy v budoucnu opět setkají na jednom ledě v nejvyšší soutěži. Teď se ale vraťme zpět do druhé ligy. Radim Tesařík, který oblékl na exhibici zlínský dres, se v půlce prosince vrátil do svého rodného Vsetína a stal se tak výraznou posilou valašského kádru. BHK se po zbytek základní části drželi v horních příčkách tabulky a nikdy nedosáhli horšího umístění než 4. 7. února výhrou nad Břeclaví si Vsetín zajistil, že se vleze do první čtverky a čtvrtfinále začne na domácím ledě. Vsetín mohl dokonce zabojovat o druhé místo v tabulce, ale prohrou s brněnskou technikou si prakticky zavřel dveře k tomuto umístění. Základní část zakončili Valaši vítězstvím s posledním týmem Karvinou a celkově se Vsetín umístil na 3. místě. Prvenství v tabulce získal Přerov a těsně nad námi, tedy na 2. místě, zakotvila Ostravská Poruba. První 3 týmy tak potvrdili roli favoritů. Valaši splnili cíle úvodní části umístěním v první čtverce. Celkově vsetínští prohráli 12 ze 42 zápasů, z toho 4 doma. V sezóně Valaši neprohráli 3x za sebou a to se jim dařilo udržet celou sezónu. Vsetín se může pyšnit dalšími prvenstvími, jako například návštěvností, kterou vyhrál nad všemi ostatními celky z celé druhé ligy. Na vsetínský hokej si našlo cestu v průměru téměř 1300 diváků na každý domácí zápas základní části, s čímž směle konkuruje první lize. Dalšího úspěchu dosáhli Valaši díky svému útočníkovi Honzovi Kolaříkovi, který se stal nejproduktivnějším hráčem druhé ligy. Zeleno-žlutí si na tohle prvenství museli počkat dlouhých 18 let, kdy tohoto úspěchu dosáhl vsetínský kanonýr Jiří Dopita. Pro fanoušky a všechny příznivce nastala nejočekávanější část celé sezóny, a to play-off. Vsetín se ve čtvrtfinále utkal se svým blízkým sousedem Novým Jičínem, který skončil na 6. příčce v tabulce. Jak už bylo zmíněno, s Jičínem nebyli Valaši tolik úspěšní jako s ostatními celky, takže všichni napjatě očekávali, jak se s tímto týmem Vsetín popede právě v play-off. Vše odstartovalo v sobotu, poslední únorový den na Lapači. Vsetínští začali nejlíp, jak mohli. Z první střelané branky se radovali již po 23 vteřinách hry. V průběhu první třetiny nasázeli další 3 góly do jičínské brány a vyhrávali vysoko 4-0.
Ve zbylých dvou třetinách přidali Valaši po jednom gólu a utkání bylo prakticky rozhodnuto. Jičínští přeci jen v poslední části ukradli Hromadovi čisté konto a snížili na konečný 6-1. Úvodní duel vyhrál jednoznačně domácí Vsetín a vedl 1-0 na zápasy. Druhý zápas se odehrál na soupeřově ledě, ale vůbec nevypadalo, že Vsetín je v Jičíně v roli hostů, protože z tisíce diváků, kteří byli na jičínském stadioně přítomně, byla převážná většina vsetínských fandů. Zelenožlutí hokejisté měli díky fanouškům a domácímu prostředí postaráno. Druhý duel nebyl tak jednoznačný jako ten první. Dlouho se hrálo za bezbrankového stavu. Jako první otevřel skóre Vsetín zhruba v polovině utkání. Na konci třetího dějství zvýšili Valaši svůj náskok na 2-0 a vsetínští byli blízko k druhému vítězství. Jičínu se podařilo ještě snížit ve vlastním oslabení a vrátit se do hry. Domácí vsadili na power play s cílem vyrovnat a vynutit si prodloužení. To se jim ale nepodařilo. Valaši definitivně zmařili jičínské naděje gólem do prázdné brány a vyhráli i druhý duel 3-1. Třetí a poslední zápas čtvrtfinále se odehrál na vsetínském Lapači před více než 2000 diváků. Jičín tentokrát ukázal, že se nehodlá vzdát bez boje a dokonce v půlce zápasu vedl nad Valachy 3-1. Vůbec poprvé v sérii byl Jičín krok před domácím Vsetínem. Zelenožlutí byli ale neustále hnáni svými fanoušky, kteří věřili v otočení nepříznivého stavu. Přání se stalo skutečností a Vsetínu se podařilo do konce druhé třetiny srovnat krok. Poslední část vyhráli Valaši v poměru 3-1 a dokázali i na potřetí vyhrát nad Novým Jičínem. Čtvrtfinále prošel Vsetín, dá se říct, hladce, ale to bylo zapomenuto, protože před námi stála silná Poruba bažící po postupu do finále. První zápas se odehrál na ledě Poruby, kde opět dorazil své hochy podpořit velký počet vsetínských fanoušků, a to až 500 lidí, neli více. Skóre otevřel Vsetín již po minutě hry a poprvé v zápase dostal zelenožluté fandy do varu. Domácím se podařilo vyrovnat ještě před koncem první třetiny z přesilové hry. Další dějství bylo již v kompetenci hostujícího Vsetína. Ve druhé třetině přidali Valaši další dva góly a nedali domácím žádný prostor na zvrat. V poslední části bylo k vidění po jedné brance na každé straně. Vsetín tak zvládl první zápas s favorizovanou Porubou a vedl sérii 1-0 na zápasy. Druhý semifinálový zápas na Lapači přinesl vyrovnanou hru. Po 40 minutách hry byl stav 1-1 a vypadalo to, že se bude hrát nerozhodný hokej až do konce. Vsetínští hokejisté ale nenechali nic náhodě a ve třetí třetině uštědřili svému soupeři 4 branky. Hostům se podařilo snížit o jeden gól na konečných 5-2. Valachům se podařilo za podpory více jak 3000 fanoušků trhnout i druhý zápas a k postupu do finále mu chyběl jen krůček. Ve čtvrtém zápase na porubském kluzišti byl k vidění vyrovnaný hokej, tentokrát od začátku až do konce. Vsetín mohl sérii ukončit a připravovat se na finále, což se mu ale nepodařilo. Skóre i hra se celých 60 minut přelévala z jedné strany na druhou. Po třech třetinách skončil stav nerozhodně 3-3 a Vsetín si poprvé v play-off vyzkoušel prodloužení. To ale vyšlo lépe Ostravanům, když v 7. minutě prostřelili Hromadu a vrátili sérii zpět na Lapač za stavu 2-1 na zápasy. Ve třetím zápase chtěli Valaši plně využít domácího prostředí a vyhrát. To se jim ale opět nepovedlo podle jejich představ. První třetina se odehrála za nulového stavu, oba týmy vstoupili do zápasu opatrně, nikdo z nich nechtěl udělat chybu. Zbytek utkání byl již zcela v režii Poruby. V prostřední části Ostravané propálili Hromadu hned v úvodu a otevřeli skóre. Ke konci této periody Poruba navýšila svůj náskok již na 2-0 a na Vsetínu byla znát nervozita, která se promítla i do poslední části. Valachům se nedařilo ve všech směrech a nedokázali vstřelit žádnou branku. Vsetínskou zmatenou hru Poruba využila ve svůj prospěch a vstřelila další dva góly. Slezané si odvezli důležité vítězství ze vsetínského ledu a podařilo se jim vyrovnat sérii, ve které prohrávali 2-0. Tím si vynutili pátý a rozhodující zápas na svém ledě. Páté utkání o všechno mělo rozseknout, který z týmu se porve o titul s Přerovem. Zubři porazili Opavu 3-1 na zápasy a netrpělivě vyhlíželi svého Soka pro finálové klání. Dočekal v rozhodujícím klání vyrovnanou hru a infarktové stavy až do konce se mýlil. Úvodní část začala pozvolná na obou barikádách. Ani jeden z týmu nechtěl inkasovat jako první, protože od prvního střeleného gólu se může odvíjet zbytek utkání. Ve 13. minutě nastal zlom a Vsetín se ujal vedení jako první. V prostřední periodě Poruba inkasovala další 3 branky, což ji srazilo na kolena.
V poslední části si Valaši s Porubou dělali, co chtěli. Rozložená obrana domácích nedokázala zabránit dalším dvěma trefám zelenožlutých a u vítězi bylo rozhodnuto. Valaši oplatili svěřencům Tomáše Sršně, bývalého vsetínského mistra, porážku z roku 2013 a historicky poprvé v druhé lize slavili postup do finále. V bitvě o titul a možnost probojovat se do první ligy vyzval Vsetín svého velkého rivala z Přerova, který byl od začátku největší adept na vítězství. Valachům se s týmem z Hané nedařilo v základní části. Ani jednou nad zubry nevyzráli, dokonce třikrát z toho prohrál Vsetín vysoko. V neděli 22. března odstartoval první zápas finálového klání na ledě přerovských zubrů. Tento zápas si hokejisté VHK za rámeček určitě nedali. Utkání prakticky rozhodla první třetina, ve které Přerováci hned čtyřikrát rozvolnili síť za hromadovými zády. Ve druhé části se Valachům nenastupovalo lehce, protože jistě měli v živé paměti nepovedené utkání s Přerovem, kde padli v MEO aréně vysoko 7-4. To ale ještě netušili, že to bude ještě mnohem horší. Začátek druhé třetiny inkasovali Valaši po páté, což vyhnalo hromadu z brány a přenechal své místo zkušenému Ploškovi. Jenže rozjeté Hanáky už zastavit nešlo a ti směle pokračovali ve své gólové jízdě. Do konce této části přidali ještě dvě branky a o zápase bylo po 40 minutách rozhodnuto. Ani v poslední třetině se zubři neunavili a navýšili stav na 9 vstřelených branek. Vsetínu se podařilo vstřelit alespoň čestný gól, a to s gólem Martina Kubo, což byla ale malá náplast na tento debakl. Přerov vyhrál vysoko 9-1 a možná si Hanáci mysleli, že se po tomto provedeném vstupu prokousají finálovou vřavou hladce. Druhý zápas na vsetínském Lapači měl úplně jiný nádech než první nevydařený mač v Přerově. Ve 13. minutě překonal výborného Vojtka Zůbek a poprvé v sezóně se dostal Vsetín nad Přerovem do vedení. Tento duel byl opředen mnoha vyloučeními na obou stranách, takže hry 5-5 nebylo příliš k vidění. Přerovu se podařilo vyrovnat ve vlastním oslabení, ale to bylo také ze strany zubrů gólově všechno. 6 minut před koncem se dostává Vsetín opět do vedení zásluhou svého kapitána Vaňka a po druhé v zápase se Lapač otřásal v základech s neuvěřitelnými 3700 diváků v okoze. Minutu a půl před koncem pojistil tenké vedení Vsetína Kolařík, který ujel hostující obraně a tím zajistil definitivní výhru domácích. Vsetín srovnal sérii na 1-1 a ukázal, že nebude laciným soupeřem, jak se mohlo zdát po prvním nevyvedeném utkání. Třetí zápas na přerovském kluzišti otevřeli opět domácí již po 2 minutách hry. Po zbytek první i druhé třetiny se hrál vyrovnaný hokej. Příležitost ke skórování si dokázali vytvořit oba manšafty, ale ani jeden z nich nedokázal překonat skvěle chytající brankáře obou celků. Další branka padla až začátkem poslední štace, a to do sítě domácích. Valaši dokázali dotáhnout jednobrankové manko díky Slováčkovi a konečně překonat Vojtka. Radost z vyrovnávací branky zelenožlutým vydržela pouze 23 vteřin a Hanáci byli znovu ve vedení. Tím se ale nenechali vsetínští znervoznit, ba naopak. Vsetínu se o chvíli později opět podařilo se zubry srovnat krok, a to zásluhou Zůbka. Valachům se nepodařilo využít některou ze slibně vypadajících šancí, což se projevilo jako rozhodující. Definitivní tečku za vyrovnaným duelem udělali totiž předovští hokejisté a završili tak na konečných 3-2. Stav série byl po tomto mači 2-1 pro Přerov. Čtvrtý duel se odehrál v sobotu 28. března na Lapači. Na tohle datum bude spousta lidí ještě dlouho vzpomínat. Na hokej se přišlo oficiálně podívat 4400 diváků, což je fascinující počet, a tohle číslo nám můžou závidět kluby i ve vyšších soutěžích. Atmosféra na stadioně se dala srovnat s dobou největší slávy Vsetína. Obrovská euforie zavládla po letech opět celým Valašskem, které žilo znovu jen hokejem. Jde vidět, že Vsetín i po pádu do druhé ligy vždy zůstane hokejovým městem, ať bude hrát nejvyšší soutěž nebo druhou hokejovou ligu. Vsetín vstoupil do čtvrtého zápasu senzačně a po 5 minutách hry vedl nad Přerovem už o 2 góly. Zubrům se podařilo do konce třetiny snížit na rozdíl jediné branky, ale víc toho už na vsetínském ledě nepředvedli. Hosté sice tlačili a snažili se o zvrat, ale překážkou jim byl skvělý Hromada, který Hanákům už nedopřál důvod k radosti. Naopak se radovali domácím, a to ještě celkově třikrát. Vsetín porazil Přerov 4-1 a umocnil tak euforii, která panovala na Lapači. Valaši si vynutili pátý a rozhodující zápas, což předovští hráči a fanoušci asi nečekali. Poslední mač, kdo z koho, se odehrál o 2 dny později na Hané. Valaši opět začali bravurně a díky zkušenému vsetínskému útočníkovi Martinu Ambruzovi se Vsetín dostal do vedení. Tentýž hráč přidal ve druhé třetině další branku na 2-0 a to už někteří fanoušci Vsetína spřádali plány na výlet do Sokolova. Jenže zubry inkasované branky nakoply a stačilo jim 10 minut na otočení stavu na 3-2 pro Přerov. Hodně dalších šancí Hanáku vychytal skvělý Plšek, který zastupoval zraněného Hromadu z předchozího utkání.
Ve třetí části dokázal vyrovnat Zubek a vrátit Vsetín zpět do hry. To vše se ale definitivně přetrhlo po brance Gojše na 4-3. Tento vítězný gól vyvolal emotivní debaty o tom, zda měl být uznán či ne pro postavení útočícího hráče v brankovišti. Těsná prohra Vsetína připravila Valachy o kvalifikaci, ale přesto všechno předvedli vyrovnanou bitvu až do úplného konce a vítězství Přerovu rozhodně nedali zadarmo. Vsetín se také může pochlubit fairplay hrou, což předvedl vsetínský borec Kolařík, který v rozhodujícím zápase za stavu 3-2 pro Přerov odvolal signalizovaný trest pro domácího hráče, což by za takto vypjatých okolností udělal málo kdo. Celá tato série byla skvělá jak pro fanoušky, tak pro hráče. Fandové Vsetína byli ozdobou celé série, a to jak na zápasech, tak i na internetu. Rekordy trhala nejen návštěvnost, ale také internetové stránky HC Vsetín. Více návštěvníků klubového webu zaznala pouze brněnská Kometa v ELH a České Budějovice v první lize, což opět ukazuje, co hokej pro Vsetín znamená. Poděkování za krásnou sezonu patří především hráčům, kteří předvedli obrovské nasazení a bojovnost až do úplného konce. To vše měli pod taktovkou sehraní kouči Viktor Hlobil a Luboš Janáček. Zkušení trenéři dokázali dovést své svěřence do historicky prvního finále v této soutěži, kde jim o krůček utekl boj, kde se mohli porvat se soupeřem ze západní skupiny o první ligu. Velký dík na úspěchu vsetínského týmu mají také naši fanoušci, kteří celou dobu hnali své borce kupředu. V hojném počtu navštěvovali domácí utkání, ale jezdili podpořit Vsetín i na venkovní zápasy, kde kolikrát předčili počet soupeřových fandů. Vedení klubu na nadcházející sezonu vyhlásilo atak na kvalifikaci, což znamená být o jeden finálový zápas úspěšnější než v uplynulé sezóně. Na vydařený ročník je vždy těžké navázat, to ví celý hokejový Vsetín. Ale s podporou sponzorů, diváků a všech zainteresovaných by tato vize nemusela zůstat jen u přání.